Už jsme šli na ten odbyt, no tak mě předali těm dozorcům z věznice a sami teda odjeli a tím to v podstatě nějak končilo. No a mám pocit, že tam snad ještě někomu řekli, ať se ke mně chovají slušně, že jsem slušný člověk nebo tak, protože ten bachař, co mě jak si přebíral a co mi dával tu kouli, jak se tam říká, ta koule, to je vězeňský oblečení, jo, to je prostě zbalený deky a pyžamo a prostě veškerá ta vězeňská výbava zbalená do koule. Tak se choval velice slušně a musím říct, že ještě i ten první týden to celkem fungovalo, že se tam prostě o mě rozkřiklo, že teda jsem nějaký slušný člověk a že jsem tam asi teda nějak omylem, no ale samozřejmě jak čas splynul, tak se to vytrácelo a bachaři se měnili a pak už to nikdo nevěděl a nikdo se o to hlavně nestaral a všem to bylo jedno, že jo, a navíc jako úroveň minimálně poloviny těch lidí tak je taková, že jim to jedno a jsou mezi nimi evidentně lidi, kteří prostě baví dělat na schvály, jo, i samozřejmě těm slušným lidem, takže pak už se ke mně chovali jako ke každému jinému do doby, než proběhnul ten soud v Kladně. Ten soud v Kladně, to byl šok pro celou Ruzyň, to jsem viděl. To prostě od té doby mě celá Ruzyň znala, všichni věděli, kdo je pan Fiala. A pro všechny prostě, to jsem viděl, jak si prostě špitají mezi sebou, jako jo, to je ten, co byl v tom Kladně, a to bylo to Kladno a tohle. Prostě to Kladno, to zřejmě celá Ruzyň hodně dlouho neviděla, jo, celý ten personál, možná i ty bachaři, co tam slouží, já nevím, 20 let a díl, takže prostě něco takového nezažili. A přiznám se, že když jsem potom ty fotky viděl i já jsem třeba nevěděl, že tam je přítomná ta zásahová jednotka, já jsem je tam neviděl a nikdo mě to neřekl, že jo. Já jsem si akorát všimnul, že tam těch bachařů je nějak hodně a ty justiční stráže taky. Protože zhruba to, co bylo nahoře, před jednací síní a v jednací síni, tak stejný počet jich byl dole v těch sklepech. Minimálně. Jo? To znamená, jestli jich nahoře bylo kolem 20, tak dole jich bylo dalších 20, takže těch tam bylo dohromady minimálně 40. A že tam je ještě nějaká zásahová jednotka, to mě teda už opravdu nenapadlo. To už jsem považoval jako za silný kafe, už na to jenom pomyslet. No, byla tam, že jo, to jsem se dozvěděl až potom teda z těch fotek a z těch reportáží. No a jinak, já nevím, jestli má smysl popisovat ten soud v Kladně, jako to, myslím, i ti reportéři, co tam byli. Ještě mi řekni, jako proč se o tom tak mluvilo, o tom kladenském soudě na tím. Já bych řekl ze dvou důvodů. Jednak z těch bezpečnostních opatření, které tam nebyly, že? Pro lidi, co tam nebyli, ze dvou důvodů. Jednak pro ty bezpečnostní opatření, které tam byly, protože si myslím, že nikdo neviděl. No, hlavně kvůli tomu počtu a nasazení těch ozbrojených jednotek, jo. To prostě tam Ruzyň nezažila. Jo, včetně toho, že tam soudili, já nevím, Berdycha, nevím koho, tak nikdo tam neměl takovýhle bezpečnostní opatření. Tak to byl jeden důvod. No a druhý důvod bylo moje vystupování u soudu, protože i nezasvěcený, nezaujatý lidi, což byli třeba ty redaktoři z ČTK, z Kladenského deníku, já nevím, to určitě nemusíme tyhle lidi podezírat, že by nám byli nějak zvlášť nakloněný, nebo že by chtěli referovat ve prospěch K213, nebo mě osobně, že jo, to určitě ne. Přesto i podle těch reportáží, co tam psali, i podle těch reakcí, které měli na tom soudě, mně i všem ostatním bylo jasný, že během půl hodiny nebo maximálně hodiny si udělali obrázek a bylo jim jasný, co to je za frašku. Že ten Koudelka je opravdu případ pro psychiatra nebo minimálně teda pro nějaký důkladný psychologický studium. A že to, co já říkám, je všechno pravda, že to můžu snadno prokázat a že to je prostě zmanipulovaný, dopředu připravený soud, kde je úplně jedno, co se prokáže nebo neprokáže, protože prostě Koudelka buď to dostal příkaz, anebo se rozhodl mě odsoudit za každou cenu. A proč se tak rozhodl, jako to se můžeme samozřejmě dohadovat, podle mě ze dvou důvodů. Na jedné straně byly ty důvody osobní, protože, jak jsem říkal, je to zakomplexovaný chudák, který se prostě mstí lidem. Jo? Když jsem se vrátil od toho soudu v Kladně a vykládal jsem ve vazbě, co jsem tam viděl a zažil, tak se tam ten jeden takový protřelej kriminálník začal smát a povídá mě, no Koudelka, to je známý případ, se podívej, tady to patro, celý patro je tady od Koudelky, jo. No, takže jsem potom pochopil, že Koudelka je prostě kladenský psychopat, který pro zábavu posílá lidi do vazby a má z toho radost, jo. To je jako každý psychopat, jo, když může někomu ublížit, jo. Co máte lidi, kteří, já nevím, trhají mouchám křídílka, no a máte Koudelku, který posílá prostě pro zábavu lidi do vazby, jo. No, tak to byla první věc. No a pak jsem samozřejmě viděl ty reakce těch bachařů, jo. Ty jako koukali, jednak zjevně byli ze začátku poštvaný. Ty instrukce, co jim ten Koudelka musel na začátku dát, to byly prostě instrukce pro nejtěžší druh zločinu, evidentně. Proto jich tam taky stálo kolem mě, myslím, v jeden okamžik 10 nebo 12. Já tě přeruším, já se ještě vrátím k tomu Kladnu, než od toho odběhneme. Tam ještě bylo zase pro lidi, co tam nebyli, bylo třeba zajímavý, že nepustili veřejnost do vnitř, jste pustili nějakých 10 lidí.
No a to byli jenom redaktoři. On Koudelka na začátku řekl, že akreditovaní novináři, kteří se mu předem nahlásili, teď je přečet. To byl redaktor ČTK, redaktor Kladenského deníku, ještě já nevím, snad nějaká redaktorka, asi pět lidí. No tak ty tam šli, snad rozhlas, no. A ty tam šli, pakže co se vejde na lavici, která už byla v podstatě plná. Z neznámých důvodů celá lavice za mnou byla prázdná. Prej z bezpečnostních důvodů, já nechápu, jaký to má vliv, jako bezpečnost koho, moje, nebo těch lidí, nebo koho, jako kdo jí ohrožoval, že jo. Takže to jsem nepochopil, no ale nicméně tím dosáhnul toho, že už ta malá místnost, protože samozřejmě v Kladně na soudě mají větší místnosti, jo. Mohl samozřejmě vzít tu největší, když tam teda viděl takovýhle, dokonce měl, to má povinnost. Po místnosti nebylo nic, tam dali cedulku s jednáním, které neexistovaly podle infosoudu. Aha. No, tak to je ono, no. No prostě chtěli zabránit tomu, aby se tam ta veřejnost dostala, i když samozřejmě na to zákonné prostředky žádný nemají, tak si nějaký vymysleli. Jo, tak to dali do malé místnosti, ještě řekli, že z bezpečnostních důvodů celá lavice za mnou, kde mohlo sedět minimálně 10 lidí, bude prázdná, takže tam minimálně 10 lidí sedět nemohlo a ten zbytek to byli lidi, o kterých věděli nebo tušili, že nejsou z K213 nebo že to nejsou naši příznivci. To znamená oficiální redaktoři, kteří se tam akreditovali a tak dále. No. Ještě tam bylo zajímavý, že ti nechali počást to jednání pouta na rukou. Ze začátku to zřejmě se snažil vzbudit dojem, jaký jsem šílenec, nebo že bych ho mohl napadnout a furt tam argumentoval tím, že jsem chtěl v Nymburce vyskočit z okna, což je pohádka nymburského soudu. Neexistuje proto jediný důkaz a dokonce i krajský soud konstatoval, že jsem se prostě vydal směrem k oknu a pokud tvrdím, že jsem ho chtěl otevřít, tak není důvod o tom nepochybovat. Jo. Takže já jsem prostě v nevyvětraný, vydušený místnosti šel otevřít okno, což pro Nymburský soud byl úžasný problém a signál k útoku. Jo. Na základě toho mě napadla v Nymburce justiční stráž, že jo. Do dneška nevyšetřeno. Ještě ten Kladenský soud tam taky zajímavý, že si od začátku, co jsem viděl spis, žádal magistra Kutě jako toho právního zástupce. Jo, no samozřejmě, ano. K těm naschválům, co Koudelka dělal, jako tohle nebyl jediný typ naschválů. Já bych v podstatě řekl, že vyčerpal celou škálu naschválů, který jako soudce může obžalovanému nebo obviněnému dělat. Jo, to znamená, první den, co jsem ho viděl, když mě bral do vazby, tak jsem řekl výborně, tak já jsem vazebně stíhaný, to znamená, já mám právo na nutnou obhajobu, jako obhájce si volí magistra Kutě. Tečka. Vypustil to z protokolu. Nebylo to tam. Když jsem kontroloval protokol, tak to tam nebylo. Povídám, tak já to tam dopíšu. On povídá, o opravách protokolu rozhodnu já. Já povím, tak o téhle výjimečně rozhodnu já. A dopsal jsem to tam před ním. Jo. To tam ve spisu je. No, takže to tam ve spisu je. Takže od prvního dne věděl, že jsem si zvolil obhájce a kdo to je. Byl o tom záznam. Byl o tom záznam. Jeho povinností bylo toho obhájce kontaktovat. Já samozřejmě nikoho kontaktovat nemůžu, když mě odvedou do vazby, protože tam nemáš mobil, není tam nic, že jo? Maximálně můžeš napsat dopis, které ještě budou cenzurovat nebo ho budou týden někde sušit někde na cenzuře a odešlo ho za týden. Že jo? Takže to bylo povinností soudu. Povinností soudu je do 3 dnů toho obhájce kontaktovat, vyrozumět ho o tom, že byl pověřen nutnou obhajobou, zeptat se ho, jestli tu nutnou obhajobu přebírá nebo nepřebírá a případně mu teda umožnit přístup ke spisu. Že? Nic z toho Koudelka neudělal. Dokonce bych řekl, že to zapřel, počkal 3 dny a pak vystavil usnesení, který prokazatelně obsahovalo nepravdivé údaje, že jsem si nezvolil právníka a že tím pádem mě určuje právníka, což já jsem do dneška přesvědčený, že byl nějaký jeho kámoš, protože byl teda samozřejmě z Kladna, že byl nějaký kladenský právník. Přišel za mnou do vazby a že mě teda bude zastupovat. Já mu povím, pane doktore, já proti vám sice osobně nic nemám, ale zastupovat mě nebudete, protože já jsem si zvolil pana magistra Kutěje, na něm trvám. Jednak by to bylo vůči němu nefér, protože už jsem to řekl. Krom toho mě pan magister Kuděj zastupoval prakticky všude, ten případ zná 10 let zpátky, nemusí nic studovat, že jo, zná štrasburský rozsudek, má ho k dispozici a tak dále, protože tam všude mě zastupoval a já na něm trvám. On koukal, když viděl, že se mnou diskuze nebude, tak povídá, no tak já se teda s váma nebudu hádat, tak mi to teda napište, že mě teda jako zprošťujete ty obhajoby. Já vám to klidně napíšu. Tak jsem vzal papír, napsal jsem, že teda z neznámých důvodů mi Kladenský soud ustanovil pana doktora Švece, se tuším jmenoval. Když jsem si ho nezvolil, no taky, no samozřejmě, no ale chtěl to mít písemně, tak jsem mu to napsal. Že teda s jeho obhajobou rozhodně nesouhlasím a že trvám na tom, aby mě nadále zastupoval pan magistr Kutěj. Tohle jsem mu.